Zima snad už pošla hlady. Jarem začnou bzučet sady. Je čas schodit třetí brady. Kdo chce slyšet naše rady? Beer and Gear je znova tady. Endurový kolo od Vaitu do sucha i Sairaitu. Žádný nudný XC bike, 170 mm zdvihu je z kopce cajk. Carbon Eagle, to je závodní tutovka, přitom žádná divoká cenovka. Z kopce letí stejně jak nahoru, máš prostě v rukou dost rychlou potvoru. Kolo, co se zrodilo Anglánům v hlavě, s každým trailem si poradí hravě. A to je vše, teď bez velkých gest, vy už snad brzo si přečtete test.